data samá data. Ale co jsou to ta data? To je docela dobrá data. Já si právě myslím, že jako dostali jsme pouze zpětnou vazbu od jednoho našeho, my teda jako nemáme zase jako desítky, takže ono, dá se říct, že by se to dalo říct po 10% našich pravidelných sledujících. No, fanoušků, těžko říct, jestli to můžu takhle nazvat tím silným slovem. Zájemců, ano. Dostali jsme krásnou otázku vlastně, že mluvíme tady o datech, o měření a webové analytice, ale vlastně jsme neřekli, co to jsou vlastně ty data. Takže ta otázka mi přišla opravdu na místě, že v dnešní době můžete měřit na webové stránce úplně všechno. Proč jsme si vysvětlovali, že to je dobrý pro tu optimalizaci, abyste získali nějaký přehled, ale chybí, jakoby, co to přesně jakoby ty data jsou. Co ty si představíš vlastně pod pojmem data? Čísla. Jsou to určitý konkrétní čísla, které mě budou například podnikovi pomůžou k tomu, že například zjistíme, že na naší společnosti koukal nějaký zákazník, ale to zjistíme například z toho, že kliknu jako vyloženě třeba na kontakty, měl tendenci se s námi nějakým způsobem spojit, vidíme i třeba na koho konkrétně a tuto informaci já dostanu a potom můžu rovnou už volat třeba tomu danému nebo jakýkoliv jiným způsobem daného člověka oslavit a tak dále, jste to na naše webové stránky. To si myslím, že pro toho tu druhou stranu můžeme docela zajímavit, jak to sakra ví. A oslovit to je to takový určitý, řekněme, průlom k tomu, že to může být nejlepší. Máš pravdu, data jsou vlastně informace. Data jako informace slouží právě k různým účelům, ať je to právě pro ten obchod, to, co říkáš. A jsou to nejrůznějšího druhu informace. Protože ty informace, teďka řekněme měření webové stránky, to prostě budu brát jako tady tu webovou analytiku, kde vám to řekne informace o tom návštěvníkovi. A ta každá webová stránka má nějaké cíle. Má hlavní cíl a potom má sekundární cíl. Jo, takže každý web, ať už je to prostě vizitka, ať je to prostě e-shop, e-shop má za účel jednoznačně prodat. Pokud je to vizitka, tak má oznámit nebo prostě nabídnout tu službu a říct, jak jste skvělí. Takže prostě je to nějaký účel a těch účelů těch webů může být hodně, ale to je vlastně vaší hlavní konverzí. A chcete vlastně nějaký výsledek. Takže pokud je to nabídka služeb, tak vaším cílem je, aby se vám ozval klient. Takže tím hlavním těmi daty je počet řekněme poptávkových formulářů, které jdou z webu na vás. Jo, takže ty data směřují ke zjištění, kolik lidí odeslalo ten formulář. To jsou vlastně informace. A vy díky tomu, že máte kampaně, tak si právě řeknete, dobře, tahle kampaně nám přivedla 3 nebo 4 poptávky. Jo, a je už jedno, to je druhá stránka věci, kolik se jich proměnilo skutečný obchod. Takže data můžou být tohoto typu. A jak jsem říkal, vlastně ty sekundární cíle, vlastně je to makro a mikrokonverze, pokud mám mluvit trošku odborněji, tak ty mikrokonverze jsou vlastně ty kroky, které vlastně on udělá k tomu, aby poslal tu objednávku nebo ten poptávkový formulář. A jsou to prostě, že přečte nějaký popis, jo, že prolistuje nějaký web. Takže je pro vás víc hodnotnější ten člověk, který prošel 3 stránky z vašich služeb, vlastně popisů, rozhodoval se, zvažoval to, strávil při tom čtení třeba i pár minut, jo, a i když neodeslal formulář, tak vlastně on splnil nějaký poptávkový zájem. A to jsou ty data, které vy si můžete říct, ano, ten člověk je pro mě hodnotnější, daleko víc než ten, který přišel, podíval se a za 5 vteřin měl rozhodnout a už odešel a už neudělal nic. To znamená, zvednul tam na stránce bounce rate, neboli míra opuštění. A to je zase další míra opuštění, zase jedna z dalších informací. Takže ty informace jsou o chování návštěvníků na webu, je to informace, to jsou ty data, z kterých my tvoříme hlavní cíle, to je ta makrokonverze, a malé cíle, což je ta mikrokonverze. A to nám pomáhá vyhodnocovat efektivitu těch různých zdrojů návštěvnosti, ať už tohle kampaní nebo další. Takže těch věcí, co můžeme měřit na webu, je snad úplně všechno. Od pohybu kurzorů, scrollování, klikání, i to, co vlastně čte, lze vlastně si dobře vyčíst. A to chce nám skládat konverze. Jak to vlastně třeba je s tím, nebo jaký třeba jsou takové základní klíčové data v tom,
že pokud si postavím třeba nový web nebo něco takového, a teď samozřejmě jako potřebuji nějakou způsobu optimalizovat, protože třeba ty zákazníci mají zájem o služby, tam už firma, která má dlouhou historii, ty zákazníky má, postaví nový web, ale ten web je potřeba nějak optimalizovat. To znamená, ta cesta těch zákazníků k tomu poptávku, ať je to telefon, nebo k tomu telefonu, poptávku listu e-mailu, nebo ať jste e-shop, který rovnou potřebuje koupit, ty zákazníci najednou objednávají s příchodem nového e-shopu mít. Jak tohle je v rámci těch dezeků? Je tam vlastně něco jako konverzní optimalizace, což je že to, ten poptávkový formulář je vlastně konverze. A optimalizuje se ten poměr, kolik lidí navštíví a kolik splní tu posvětovou hodnotu. A úpravu různých stránk, elementů na stránce, ať je to třeba zmenšení toho poptávkového formuláře. Jo? Takže pokud vlastně vy tam chcete nějakou poptávku, by vám zaslal klient a teďka mu tam předhodíte formulář o 30 povinných polích, který musí vyplnit, jo? Když to přeženu i velikost bod, a tak prostě těch formulářů bude daleko méně vyplněných, než když tam prostě bude jenom dejte nám to e-mail nebo telefonní číslo, my se vám ozveme. Takže už vlastně ten obsah těch formulářů na tom webu může celkem hodně ovlivnit výsledný počet těch konverzí. A to je právě ta optimalizace, kdy na základě těch dat, které vidíte, odkud lidi chodí, kdy opouští formulář, takže dá se jim měřit opravdu výsledky, jak dlouho mu trvá, než vyplní kterou buňku a jestli někde váhá delší dobu ty buňky nebo neváhá. A to všechno pomůže k tomu, aby se zrychlil ten proces nebo zvětšilo to šance, že vám odešle tu poptávku. A vlastně vy s tím měníte konverze. Takže i když to vypadá, že si jen tak někdo ladí webovky, aby tam měl lepší číslo návštěvnosti, ve výsledku to všechno vede k tomu, že vlastně jde k tomu cíli, co má ta stránka vést, co jsou tady ty konverze. Takže to je ta vlastně webová optimalizace a na to právě potřebujete vědět a měřit ten web a k tomu potřebujete ta data. Takže ta data jsou informace, které potřebujete pro jakékoliv další kroky obchodního typu. A to mi to mohl asi uzavřít dneska. Jo, já si myslím, že taková ta charakteristika, co to vůbec ty data jsou, že to jsou určitý konkrétní čísla, která nám vedou ať jakékoliv optimalizaci, nebo... Vedou k závěru a ty závěry prostě vedou k rozhodnutím, které mají zlepšit obchodní proces. Ano, ano. To je vlastně to všechno. Super. Tak na příští hodinu. Hezký den.